Kucí. On přestal. Ale prosím tě. On přestal. Co to bylo? On přestal hopsat. Ole, prosím. Don't look at me, don't look at me. A bylo veselo. Bylo veselo, ne? ¿Por qué lloras? ¿Por qué lloras? No llores, chiquilla. No. No, to jsme temu dali, že? Já jsem se stalo psát, to bylo ono. Ale ne, vlastně na mě podívala, už to bylo. Vyhodíme si Berče na tatu? Jo, já si vezmu. Vyhodíme si Berče. Ona už je unavená, takže ona možná bude Berče. Ona bude Berče do tatu, že? No taky bude Berče do tatu. A teď tam malého psa? To malého psa? Já se skočím na zátu. Což mám vydat? Já mám Berče. Jitsi? Skočím na záchod jednou a půjdu. Jitsi? Jitsi? Vem si tam moje pantofle. Jo, vezmu dědo. He's okay when he's far away. Hop, hop, hop.